Podíváme se na rozhodčí, až nám připraví dráhu, vidíme figury na místě, Hamerbach v pořádku, pneumatika máme. Počkáme na hadice, takže 20 vteřin do startu. Vše připraveno, startére, můžeme startovat. Závodníka máme na první úseku přenášení 40 litrů vody v kanistrech, výborně, a překážka. Máme tu výsledný čas. Luboš Kunc 129,24 a řadí se v průběžném pořadí na první místo. On neběžel kategorii All Boys, takže řadí se do průběžného pořadí. Startovní listiny na dráze Ondřej Špidlík a po něm Láďa Votápek a Martin Střeka do kategorie All Boys. Pojď, Ondro, pojď. Chlapi odváží, chlapi, kteří se nebojí ničeho, nebojí se ani ženské. Běž, Ondro, běž! Ondro, Oka. Já mocno. Nemocná. No. Pojď, Ondro, pěkný! Na startu Láďa Votápek. Pojď, Ondro, pojď! Běž! Centimetrů a máme ho v cíli. Tak, kluci, pomožte ho odstrojit. Velice náročná